Máme za sebou týden rozvolňování koronavirových opatření. Jak se tato skutečnost projevuje na chodu nemocnice Písek? Tak obyvatelé Písecka a zároveň příbuzní nebo doprovody, kteří doprovází pacienty na nemocnice, to poznají hnedka při vstupu, kdy se vyměnili cedule s tím, že návštěvy jsou umožněny. Návštěvy jsou od 25.5. umožněny ke všem pacientům, to dříve tak nebylo. Byly umožněny pouze k pacientům v terminální fázi a nebo doprovodům u porodu a podobně. A u těch návštěv pouze je malinko trvající změna toho režimu oproti obvykle, a to je to, že přípustné jsou maximálně dvě osoby v jedné chvíli u pacienta. Samozřejmě nikdo by neměl mít a nemá mít teplotu větší jak 37 stupňů. Měli by se před vstupem na oddělení desinfikovat ruce i po opuštění toho oddělení. K tomu jsou tam na takzvaných katrech připevněny desinfekční baterie, kde to lze učinit. A samozřejmě dodržovat případné pokyny personálu a být disciplinovaný ve vztahu k té distanční vzdálenosti mezi lůžky, mezi ostatními návštěvami. Co lze říci k těm opatřením, která nemocnice přijala v souvislosti s pandemií, jako například speciální infekční oddělení, odběrové místo a podobně? Tak v rámci toho uvolňování a samozřejmě na podkladě té epidemiologické situace, která v jižních Čechách, potažmo v České republice, je velmi dobrá, tak nemocnice vlastně jednak zrušila ten pandemický plán, to znamená deaktivovala i pandemický štáb, a zároveň s tím teda zmizela ta centrální triáž. My jsme zrušili to covidové expektační oddělení lůžkové. V této chvíli v jižních Čechách není ani jeden pacient hospitalizovaný, ani na infekčních odděleních České Budějovice v Tábor. To znamená, nemělo smysl držet tu lůžkovou stanici. Samozřejmě na všech odděleních existují vyhrazené pokoje, kde v případě, že by takový pacient i byť podezřelý byl, tak ho budeme hospitalizovat po dobu ozřejmení, zda je pozitivní nebo ne. To znamená, lůžkový fond existuje, ale je na každém oddělení. Zároveň na každé ambulantní stanici, na každé vyšetřovně v rámci toho jednotlivého oboru funguje takzvaný izolační vyšetřovací pokoj, kde ty pacienti, kteří by byli podezřelí z covidu, jsou dále vyšetřováni separátně od ostatních. Takže řada těch věcí v nemocnici je nastaveno, protože samozřejmě potenciálně takový pacient přijít může. To rozvolňování se dotklo dalšího režimu v nemocnici, což je kantýna, jídelna. My jsme týmovali personál, to znamená, to také skončilo. Špitál je od toho 4.5. a také i v tuto chvíli připraven plně obsáhnout požadavky operantů i ostatních pacientů. Relativně před pár dny skončilo testování na COVID-19 lidí z Písecka a Strakonicka. Existují už nějaké výstupy, ale lze o tom prozradit něco bližšího? Jednalo se o studii stanovení protilátek proti onemocnění COVID-19 nebo koronaviru obecně, přičemž ty výsledky se zpracovávají. Bylo vyšetřeno 1000 probandů, 500 profesních skupin, 500 dobrovolníků a ty za nemoc za Písecko, a výsledky se v této chvíli zpracovávají, přiřazují se k těm pozitivním, se přiřazují tedy klinické údaje, a jsme někde v polovině té studie, takže jakmile budou validní data a tvrdá data, pak s nimi samozřejmě jak v odborné, tak v laické veřejnosti vyjdeme. Tato studie je výjimečná tím, že se používají opravdu jedny z nejlepších testů, které lze mít, to znamená získat data, která jsou nejblíže faktickému stavu takzvané promořenosti obyvatel, ať už těchto regionů, nebo pak to můžeme potom brát i do celého Jihočeského kraje a zase i eventuálně České republiky. To znamená, tato studie má přispět k tomu,
aby se stát, špitál nebo region byl schopen v nějaké další vlně nebo při podobném nebezpečí prostě připravit a realizovat ta omezení, opatření velmi pragmaticky, racionálně a s co nejmenším vedlejším efektem buď anebo nedosažení potřebné přípravy a třeba léčby. Areál Písecké nemocnice už vypadá v těchto dnech o poznání živěji než ještě před pár týdny. Znamená to tedy, že již opadla obava pacientů z návštěvy nemocnice a případného nakažení koronavirem? Nemocnice na podkladě těch mimořádných opatření nařízených ministerstvem zdravotnictví utlumila svoji činnost v tom měsíci, v konci měsíci března a v dubnu. A datem 4.5. už je plně připravená a poskytuje péči jako před obdobím koronaviru. Jak vy říkáte, je tady živěji, to je pravda, ale zároveň ještě ta data ukazují, že lidé stále ještě mají obavu z návštěvy nemocnice. Samozřejmě lze to pochopit, protože ten strach a ten mediální tlak na ty obyvatele a potenciální pacienty byl veliký. 24 hodin se jim říkalo, co může nastat, co nastane, a samozřejmě ty informace znamenaly určitou obavu z návštěvy jakéhokoliv zařízení, nejenom supermarketu, ale i té dané nemocnice. Takže my stále ještě a 4.5. už je více než 3 týdny. Tak stále vidíme, že lidé ještě mají obavu navštívit svou poradnu, pravidelnou návštěvu, anebo se nechat odoperovat na ta onemocnění, která určitý odklad snesou, jako jsou kýly, hemeroidy, varixy, tak stále zatím ještě lidé trochu obavy mají. Já bych chtěl apelovat tímto, že ta nemocnice je připravena, zdravotníci jsou na svých místech, je připravena tu péči poskytnout a dokonce vezmu-li tedy v rámci roku období, kdy je dobré se nechat například odoperovat, tak jsou to tyto měsíce, protože samozřejmě v létě přijdou trochu dovolené zdravotníků a samozřejmě bude-li horko jako v minulých letech, pak operace se vždycky lépe, nebo ten pooperační stav je vždycky lépe řešen v dobách ne takového horka, ale například právě v květnu, v červnu. Takže je potřeba říci, že nemocnice je připravena vyšetřit, ošetřit a odoperovat všechny a není potřeba se v této chvíli více obávat než před obdobím koronaviru. Náš rozhovor se pomalu chýlí k závěru. Je ještě něco, co byste chtěl zmínit? Já bych chtěl ještě při tomto poděkovat. Poděkovat nejenom dárcům nemocnici, protože řada lidí drobnostmi, ať to byly roušky, ať to byly koláčky, ať to byly nápoje, ať to byly různé jiné předměty, pomoc, nabídky, které pomáhaly spíš nejenom fakticky, ale i mentálně pro to období, tím obdobím procházet. Tak samozřejmě bych chtěl poděkovat i zaměstnancům, zdravotníkům, i nezdravotníkům, tomu týlovému zázemí. A to z toho důvodu, že mě až překvapila ta proaktivní činnost řady z nich, kteří se sami hlásili, že budou odebírat v těch kritických liních, jak na odběrovém místě, tak v těch ambulancích, nebo zřízení té expektační stanice lůžkové nevyvolalo v podstatě žádnou časovou prodlevu s tím, že bychom hledali personál, naopak. Takže musím říct, že až bylo zarážející, jak rychle a jak vstřícně se ten personál choval a vykrýval i ten, který tady zůstal, vykrýval ty ztráty, teď myslím těch lidí, kteří museli čerpat to OČR nebo se starat o rodiny. Takže ten špitál byl připraven na v podstatě jakoukoliv vlnu a zásah toho covidu, ale nyní je prostě dál hotov tu péči poskytovat a všem patří za ten rozumný a proaktivní přístup velký poděkování. Zároveň i ve vzpomínce nyní už, protože ty štáby nefungují, tak je třeba poděkovat lidem z jednotlivých štábů nemocnice. My jsme 13. 3.
se v podstatě bavili o aktivaci pandemického plánu. 15.3. jsme aktivovali pandemický plán, byl vytvořen pandemický štáb. Zároveň byl vytvořen takzvaný pohotovostní štáb uší, 5-6 lidí, a ti se scházeli denně v té době, v tom březnu a dubnu, v soboty, neděle. Tím patří obrovské poděkování za to nasazení, kdy jsme pracovali více než 12 hodin denně. Pandemický štáb, lidé za jednotlivé odbornosti připravovali algoritmy, jak se bude postupovat. Ústavní epidemiolog primářka Kurková v podstatě převzala tu zodpovědnost za tu epidemiologickou stránku řízení té nemocnice. A vzhledem k tomu, že vlastně do karantény přišli pouze 4 zaměstnanci z preventivního centra, protože tam přišli klienti, ani ne pacienti, tak i z toho je vidět, jak dobrá ta opatření byla, a i těmto lidem je potřeba vyseknout poklonu, protože ta jejich práce, činnost nejenom, že časově byla nad rámec běžných činností, ale byla velmi efektivní. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji.